ten kozel. Nemá tady vysí káp. Dík. Kamal zase má, vole, on má pořád nejvíc, co? Se divím, vole. Do prd, no ale on už nemá, už má nejmín gun. On má londý, než do prdla. No a teď si tam nejíš už. Rád kozle, neber to tak vážně, je to jenom hratiko. Pažíš. Já jsem se měl jmenovat mokrá kočka. Píčem na to, taková tornádo raket. Taková, taková helikoptéra raket. Ne! Venuje město protivník. To si děláš prdě. Nejho mě. Divoká, ty vole. To je jméno, Divoká. Prosím, pojď Tokio. Kurva! No, to je dobře. Vynutíte počkej protivníka prodat město, které vyberete. Ne! Nechcete mě tam někdo stoupnout na Paříž? Ne. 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 Mrk, mrk. Ha! Ha! Kozla. Paříž bude dva... Na Paříž. Na Paříž, vole. Tak já bych to dal taky na Paříž. Co? Proč má Destrix víc výsledek, ale je druhý? Protože měl víc baráků a víc čeho. Karle, v klidu. Kurva, škoda. Já jsem zkusil cheat engine. Mně spadla hra. Já jsem zkusil cheat engine, jestli by mě to givlo prachy. Takže já to kerou s botem. Jo, bo!